Takže čusky lidičky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahráme hru Dčko Real, teda Real 3D. Teda co to mělo Rally, promiň, já jsem pár mokořelej. Takže vybereme si auto. Pozor, špícha. Špechám. Dáme si autoškolu. A mapu si dáme asi tu první. A jdeme na to. Takže prostě tady jezdíte závod. A jedeme závod prostě. Takže jsem první. Co to je za míč? Jo, vezeme. Dobrý kámo. Restartni se. Co to bylo? Jo, restart, dobrý. Proč to tady je tu ty skokánky? Dobrý. Jeď. Zase! Co to je? Tohle je fakt demenská. Jdem. Oh ne, míč, zase jaký koláč. Jo, tady se jdo rozsekal. On se jdo rozsekal, jsem furt na čtvrtém místě. Co prosím? Nechápem, prostě jedem. Je co nejrychlejš, co dokážeš. Klidně použij turbo, jo, ale... Hlavně jedem, bla. Nezastavuj, máme spouždění. Jeď. Vyhejbej se. Všem různým překážkám. Všem se vyhejbej. Všechno projíždíme. Tady byl jeden skokánek, já ho vidím. A end. Cíl. Jo, to asi kolik se jde kol. Jsem myslel, že to nahoře co je. Ne, to je na jakým jsem místě. Tam jsou kola, jedou se tři kola. Zkusíme je předhonit, jestli mi to povede. Tak asi ne, nepovede. Už má se na čtvrtém místě. Ale to nedáme, to já nevím, co tomu říct. Je ta hra divná. No, ještě narven do stromu. Tak dáme zase restart. Tahle hra se blbě ovládá, bych vám pravdu řekl. Strašně ovládání. Ale jeden typek mi psal, že si ty dečkový hry mám zahrát, tak já vám je tady nějaký ukážu. Když budete chtít, tak vám natočím další díl dečka. Prostě budou dečkový hry. Pak tam mám ještě hop. Pak nějaký další auta, myslím, že tam jsou nějaký kresby, uvidíme. Prostě nějaký vyberu dečkový hry a natočíme si je potom. A teď tady někde je tuto. Dobrý. Tady už asi nic není, dobrý. Tady to můžu rychle jet. Tady někde je ten spíchal. Tady velký jump. Tady je, co to je, dobrý. Já jdu nejrychlejš to jede, jo, ale jako vidíme, že to prostě nedám, protože ta hra se by byla vláda, nebo by byl první. No a kvůli tu tomu ta hra je blbá, že když napálíte, tak vám než se vám to auto otočí, než se všechno udělá, tak pořád se o něco sekám. Mě ten typek se taky rozsekal. Mám šanci ho dohnat. Já jsem měl šanci ho dohnat. No, tak teď už ho nedoženu. No. Ty. Já nebudu zprostej. No, konečně konec, vole. Konec. Pane bože, ještě jsme se na... Já radši nic.
No. Poslední místo. Budu brečet. Tak, jako další dráhu jsem si pro vás vybral tutu. Pak je tady ještě jedna. A pak všechno. Takže jdeme na ní. Myslím, že jsou asi tři kola. Teda doufám, že to stihneme. Přejdete ty tři závody. Tak se na to. Zkus mě narvat, tvoje. A tahle trasa vypadá co dobře zatím. Jsem první. Děsí si to. Zase tuto. Dobrý, ale píchálky jsou tady nějaký, tím se vyhnem. Nebo si pomalu, protože vůbec nevím. Další píchál, dobrý. Další píchál. Dobrý. Oh, skokánek. Nějaký balón, dobrý. Tak jedem. Ta grafika je strašná na té hře, ale neměl jsem co natáčet a tuto hra mě docela zaujímala a myslel jsem, že bude dobrá. Vypadá zatím, že ne. Ale jako srandovní je docela. A jsme první. Ale hala, já to možná vyhraju ten závod. Na první místo. Věříte mi, jestli jo, tak napište do popisku. Zase ty kužele tady, balón, no do stromu nání do toho lampy, nebo co to je. To byl hodně zklamaný. A tu ten závod mi jde. Tady nejsou ani ty skokanky, ani moc. Tak teď jsem si to pokonil. Jsme první. Teď musím trošku přidat do plynu. Zase si to pokonil hodně. Kostka. To byla ta skládací kostka, jak tam musíte najít všechny ty barvičky, kterou jsem nikdy nesložil, ale... Protože... No... A už jsem, vole, už jsem to posral, nejte mě přede, no. Kámo, já budu první. Já budu první. Jsem první. Jak mám tamto jabko, vidíte na mým autě? Krásný, to je má ozubička. Která už tam byla sice. Jak to vždycky udělá? Píp! Jak to vždycky taky píska krizu. Poslouchejte, teď. Teď. Úplně. Taký píp! Úplně. Strašný zvuk. Tak když houky, kdyby zapípal nebo něco. Houkání nebo to. Ty vole, to je fakt. Ne! Drifty, ne! Žádný drifty. Jeď. Tady už je konec někde. Prosím, konec. Konec. Ať už je konec. Ať už je konec. Yes, konec. První místo. Frajeři. První místo. Ukáž. Potlesk, prosím. Jako poslední dráha tady je. Tady tahle vlnovková, tu nedám určitě. Tak, jdeme na ní. Go. Tak, jdeme na ní. Vypadá hodně těžce. Nebo zase jde... Skokánky, co to je? Lego? Tady Lego. Lego nějaký. Marvel. Lego Marvel asi. To vypadalo. Dobrý, dobrý. Se tím držíme. Míč, míč. Kulička, bulička, mulička, kulička, bulička. Jedeme dál. Oh, kámo, to ne, já do tebe nechci, co to je? O, šestku jsem hodil, dobře. Trest, tam ani asi šestka nebo. Já se bojím, že když do mě narve, tak někam zase odletím a já zase pokoním a to je špatně. Ne, překážíš, kuličko. Nevidím, na dráhu. Nevidím potom na dráhu. Bum. Kulička, další míč. A nevidím. Jsme první. A za chvíli je konec.
konec a konec toho videa, takže nesmím to pokonit, na konci videa se to nesmí nikdy pokonit. Byl strašně neschopný a zklamaný. No, já mám taky štěstí, že jsem to tam nenapálil. Ne, tak tam nebyla šestka, musel, že ho hladím. Jedem. Drift, drift, drift. Taky dvojí závod. Skokánek. Míč a ne, tak to je kužel, myslím, že to je míč. A jak se ten kužel postavil, cože? Tak, ještě jeden, ještě jedno. No, tak to jsme pokonili. Oh, wow, wow, kam to jedu, kam to jedu? Restart, restart, jdem. Tam už je cíl. Tady za tu zatáčkou rovně potom. Skokánek, dobrý. Cíl, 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 cíl. Tamhle cíl, tamhle cíl. Tady skokanek, zatáčka a myslím, že je cíl. Tamhle vidíte Dčko, tamhle nahoře, vidíte? Pěkný. Finish! Je to tam. Takže to by bylo asi pro dnešní video všechno. Já se poručím, jestli se vám to líbilo, dávajte lajky. Já se poručím, mějte se krásně, jestli budete další Dčkový hry. Tak jsem s ním. Já se poručím, mějte se krásně a zatím čus. Zatím ahoj. Tak zatím ahoj.